Karla Trojana bereme jako víceméně domácího jezdce, protože vlastně dlouhá léta jezdil v klatovských barvách. To bylo v dobách, kdy jezdil s Danem Vodičkou. Teď samozřejmě už je spíš tím Středočechem, ale pořád tady máme rádi, pořád tady rádi vidíme. Vraždivice a Mečichov Vraždivice se tady možná ještě dočkáme trošičku na výhodu dění právě stran mobil pneumatik.